Tohle video bude hlavně povídací, takže ho můžete využít tak, jako kdybyste poslouchali nějaký podcast. Bude tady i na co koukat, ale nebudu to ani jednou mluvit do kamery, protože celý tohle video je pozbíraný vlastně z videonahrávek toho večera, kdy jsem to zaznamenávala. Je 30. ledna a já jsem tady teďka vykloněná z okna mýho pokoje. A došla jsem k takovému malému uvědomění, že ten svět opravdu najednou teďka vidím dost jinak, než když jsem se na něj dívala z tohohle okna poprvé. V podstatě mi nepřijde divný, že tady visí tolik prádla venku, nepřijde mi divný, že je tolik kabelů namotaných na všech možných stranách těch domů a už si vůbec nějak nevšímám toho, jak jsou ty domy strašně oprýskaný. A nebo že tamhle je dům, který prostě nemá zasklený okna a vypadá asi mým dřívějšíma očima, mojí dřívější perspektivou jako ruina pro bezdomovce. Prostě jak to všechno tady tak pozoruju, tak už si toho najednou nevšímám, což je vlastně dobrá věc, protože nejsem pak tak strašně přehlcená všema dojmama, že dokážu více efektivněji fungovat, protože ty věci už mám jaksi načtený v paměti, jo, tamhle takovýhle prádlo, tamhle jsou takovýhle oprýskaniny a už to prostě beru jako fakt. A nemusím na to vůbec vynakládat nějakou svoji mentální energii, ale na druhou stranu už to není tak jako vzrušující nebo tak exotický, jako to bylo předtím. Což je teda prostě uklidňující, vlastně i to uvědomění, že ať už jsme kdekoliv, tak po určitý době, kdy to bude fakt těžký, tak si zvyknem. Ale zároveň je to prostě trošku takový smutný, že nějaký úhel pohledu nemůže zůstat nějaký na pořád. Vlastně si pamatuju, že když jsem přijela na skok na Vánoce domů, tak kromě toho, že mi přišly ulice naprosto šíleně široký, tak mi přišlo, že i všechny ty fasády těch domů, a teď nemyslím jako někde na Starém městě, tam je to jiný, ale myslím prostě takový ty okraje města, prostě část města, kde žijou normální lidi, tak mi to prostě přišlo strašně strohý. Přišlo mi, že všechny baráky jsou stejný, že na nich není nic, na čem by se mohlo oko zachytit. Že jsou všechny dokonale natřený. A vlastně předtím mi to přišlo úplně normální, že takhle má přece upravený dům vypadat. A když jsem to viděla tady, tak jsem si říkala, pro boha, co to tady je za cikánov. A teď už mi to přijde jiný, jako že mě to vlastně zaráží. No, tak jsem teďka tady několik minut popisovala svůj dojem z toho, jaký to je, když se dívám z okna. A zároveň bych chtěla říct, že je to krásný. Neapol je krásná, ale abych tu krásu dokázala vnímat, tak potřebuju hodně síly. A tu většinu načerpám prostě tak, že ležím v posteli, čtu si, koukám na nějaký video nebo na seriál, jím, hodně spím, potřebuju mluvit s lidma, kteří jsou mi blízký. A potřebuji vlastně mluvit i s jakýmakoliv jinýma lidma, jenom proto, abych věděla, že prostě nejsem jenom já ve svý hlavě, ale že existuje normální interakce se všema ostatníma. No a ve chvíli, kdy vlastně takhle musím načerpávat tu sílu, tak mám tendenci si nadávat. Jak to, že z toho nevytěžíš maximum, když jsi teďka prostě v Neapoli, v takovém městě, kde i kdyby si každý den něco objevovala, tak to neobjeví všechno. No, ale na vlastní kůži jsem si zkusila, jaký to je, když se pak ocitnu prostě ve víru dění a nemám sílu na to dojít zpátky domů. Jakou to přináší strašnou úzkost. A jak si to vůbec neužívám. Takže prostě, abych si mohla ty momenty užít, tak musím odpočívat. A to někdy prostě i vážně dlouho. Když mě nemoc zastaví na týden, na dva, to se stane. A pak potřebuju ještě další týden na to, abych se zregenerovala, protože jenom to, že přejde horečka, neznamená, že je člověk ještě zdravý. A tamhle teďka někde právě zpívá nějaký skřivan. Já netuším, kde tady může být zalezlej, ale o můj bože, to je tak krásný. Já se teďka cítím nějaká hrozně inspirovaná, že prostě chci jen tak povídat všechno, co mě napadne. Tak proč ne? No, kde jsem to skončila? Že vlastně na to potřebuji mít sílu, abych si to tady užila. Což ze začátku byl vlastně ten největší problém, že jsem se neustále cítila jako v hrozném deficitu a netušila jsem, kde tu sílu můžu najít. Protože když jsem byla zavřená tady v tom pokoji, tak najednou jsem měla pocit, že ty čtyři stěny mě čím dál tím víc svírají a že jsem tu úplně osamělá a
a že z mý situace není úniku a všechny myšlenky se stávaly větší a důležitější a vlastně mě ještě víc utiskovaly a osamocovaly. A tak vlastně začala jsem zase chodit na terapie s psychoterapeutkou, online samozřejmě, přes videohovor a tam jsme se dobrali ke spoustě tématům, který potřebuju rozebrat a některý už jsem zdárně vyřešila, což asi bych je vyřešila dřív nebo později, ale řekněme, že takovejhle extrémní zásah do mýho života, jako byl Erasmus, prostě vynesl některý problémy na povrch dřívěji. No, teď mi úplně utekla nit a vlastně nevím, o čem jsem mluvila. Jo, a že jsem vlastně nevěděla, kde tu sílu najít a vlastně jsme se dostali k tomu, že prostě jestli to chci zabalit, tak můžu jet domů. Jako bude to strašný papírování se školou, nevím, co se všechno může stát, ale ta možnost tady je, že nejsem na Antarktidě a vlastně i kdybych byla na Antarktidě, tak prostě jsem se tam nějak dostala, tak se z ní dostanu zase pryč, ale že prostě jsem v uvozovkách jenom v Neapoli. Můžu zabalit kufr a nasednout na letadla a odletět domů. A že tady ta možnost je. A že se vlastně můžu jenom rozhodnout. A tahle ta vlastně nějaká svoboda toho rozhodnutí, že mám možnost odejít, když tu nebudu chtít být, mě vlastně ujistila v tom, že já jsem sem chtěla a že tu chci být. A že se chci pokusit zabojovat, aby jsem si to tady užila. A tak jsem si prostě řekla, že musely být nějaký důvody, proč jsem sem chtěla. A pak jsem si vzpomněla na ty všechny hezký představy, co jsem si vytvářela. Že až půjdu ze školy, tak si dám gelato. Že se naučím chodit do kaváren. Že tady je spoustu kultury. Že budu trávit spoustu času u moře. Prostě, o můj bože, mít školu u moře, to je hustý. Vysnila jsem si, že pokud tady budu v letním semestru, tak bude prostě horko a já se budu chodit koupat. No kdo tohle ve střední Evropě má? No a vlastně v tom všem schonu, který tady najednou nastal, jsem si uvědomila, že jsem na to vlastně úplně zapomněla. A že jenom jdu jako otrok s tím, co mě tahne a říkám si, že nemám sílu objevovat ty další věci. Ale vlastně to byl jenom začarovaný kruh. Že to, z čeho mám radost, mi dává sílu. A když mám sílu, tak mám možnosti dělat ty všechny další věci, které mi dělají radost. A z toho mám ještě větší radost a z toho mám pak zase větší pocit síly. A že prostě buď to bude vzestupná spirála, anebo sestupná. A že tady na tom místě, jako je Neapol, to prostě nejde držet na nějakým status quo, kdy budu jenom přežívat. Že si musím vybrat. A tak jsem se prostě po jednom tom sezení rozhodla, že prostě musím. A že jestli hledám ticho a není ani v domě, ani na ulicích, tak mě vlastně ta moje psychoterapeutka poradila, a co kdyby si se zkusila podívat do kostelů. A vlastně od té doby jsem tam už za stolikrát nebyla v těch kostelech, ale když už jsem v nich byla, tak jsem tam seděla dlouho a přemýšlela jsem dlouho. A vlastně mi to dávalo najednou hrozný smysl, že prostě v tom strašně rušném městě přece jenom ty lidi jsou lidi jako já. Možná mají tu hranici toho, co vydržej za chos posunutou, ale že přece neexistuje člověk, který by nikdy v životě nepotřeboval ani trochu nějakého klidu nebo rozjímání. A že tady přece musí být nějaký útočiště. A pro ně jsou to prostě kostely. A tak prostě, když jsem v Neapoli, tak se musím chovat jako lidi, co tu žijou. Takže jsem chodila rozjímat do kostelu. A místo, kam bych přirozeně chodila odpočívat, by byla příroda, ale ta je pro mě tady nedosažitelná. A tak vlastně největší příroda, která tady je, je to moře. A je pravda, že to moře má neuvěřitelnou sílu. Když tam člověk sedí, tak je to jako kdyby ty vlny, co neustále přicházejí, omývaly vás, vaše myšlenky. A pokud budete jenom sedět a dívat se a nedělat vůbec nic, tak to přece vůbec nevadí. Protože to moře tam bylo a bude a je úplně jedno, jestli tam budete sedět 10 minut nebo hodinu. A když už jsem k němu nemohla jít, tak jsem jenom seděla na balkoně a dívala jsem se na něj. Což
Je prostě taky strašně krásný. Já jsem si to takhle představovala, jak by to bylo nádherný, kdybych mohla sedět na balkóně a vidět to moře a vidět i hory. A já prostě vidím všechno. Všechno se to splnilo. Takže kostely, moře a pak ty samotné památky. Teď já jsem vlastně chtěla do takhle velkého města, protože tady přece je spoustu věcí, co bych měla a hlavně chtěla vidět. Pompeje, Herkulaneum, různý hrady. Pak jsem se dozvěděla i o Koloseu, co je tady poblíž, kde už jsem taky byla. Takže se prostě kousnout a jít. Ale zároveň se pokusit najít nějakou tu rovnováhu, že prostě, když se cítím ten den divně a mám pocit, že to prostě fakt nejde, že se snažím plavat proti strašně silnému proudu, ať už je ten proud moje psychika, že jsem zrovna necítím dobře kvůli tomu, že jsem třeba těsně před menstruací, nebo že je toho fakt hodně toho stresu ze všech možných front, ze školy, z toho, co tady prožívám. Tak prostě nesnažit se to přervat. Protože někdy se stane, že když se snažíme něco přervat, tak to není o tom, že jsme skvělí, že máme takovou sílu, ale vlastně na to pak doplatíme. Protože to přerveme a strhneme ten motorek. A už se dlouho nerozjedeme. No, vlastně jsem tady tak spontánně začala takovou reflexi na téma Neapol a moje studium tady. A myslím si, že ji ještě nemůžu dokončit, protože ještě neodjíždím. Ale hrozně moc to zapadá do toho schématu, co jsem si vysnila tady na tehle rok. Že prostě 2023 bylo hrozně těžký období. A že jsem dosmakala. A že teďka chci odpočívat, že na tom není nic špatně. A myslím, že se mi to zatím daří, že se mi daří být víc klidná a nesnažit se všechno rvát silou. Tak tohle zatím jedna část mý reflexe. O, slyšíte ty racky? Oni tady teďka kroužej nad těma anténama. Hrozně přitom řvou. Oni jsou jak ty děti, který se někdy scházejí tamhle na tom plácku, aby hráli fotbal. No každopádně, jak to tady teďka právě vypadá? Nevidím na moře, protože to spokojeně vidím. Ale to, co vidím, jsou hory, které jsou v takovém šedavo-fialovém oparu. A na budovy, které jsou směrem do centra a mají skleněné okna, tak na ně dopadají paprsky slunce a všechno se leskne takovou měděnou září. Takovou teplou světle oranžovou. A nad těma horama to pomalu přechází z té fialové do zaprášené růžové a do světle modré. A vlastně všechno je takový dožluta. Ty domy jsou tady dožluta a na nich jsou ty červené střechy, které jsou jenom plochý. A vlejou tady všechny ty praporky z prádla. A pak tady konečně vidím ten svůj pomerančovník přímo pod mým oknem. Je dneska nějaký zvláštní vítr, takže klepe listama v takovém hrozně rychlém rytmu, ale skoro neznatelně, takže se jenom chvěje, jako kdyby mu byla zima. Ty pomeranče, které mezi tím svítějí, jsou naprosto nádherný, protože vypadají jako žárovičky, jako lucerničky. A tamhle, když vidím za roh do té větší zahrady, která už jsou kromá, tak tam je taky pár pomerančů, ale jenom tak poskrovnu. A ty vykukujou mezi těma větvema.